Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak, jen co, tady to už tady to udělám trošku na random, no, dobře, no. Žádný nesystematicky, systematicky hezky. Nic systematického nebude. Tak čau, tady je Michal a Čeky. Nazdar. A vítáme vás u 8. dílu naší Peky série a co v tomhle tom díle budeme dělat? V pohodě. V dnešním díle zapojíme hodně strojů dole a uděláme nějaký sklad plus nový crafting table. Jo, Čeky hrá zase trošku za kamerou a tady to trošku nazvětšoval tu místnost. Tady, plus vidíte, že tady předělal bedbox a generátor trošku předělal. Bedbox se nám pěkně plní, bylo tam vlastně nějakých 30 tisíc, pak jsem tam dal přepravovat trošku kuplu do pece, aby jsem měl cihličky, že jsme neměli skoro žádný cihličky, takže jsem tam dal takhle tři přepálit. A je to z jednoho prostého důvodu, a to, že budeme dělat transformátor, aby jsme mohli zapojit MFEčko, co? Ano, a ještě hodně nových přístrojů, ať aspoň trošku ať spotřebujeme tu elektřinu, co je v tom bedboxu. Jo, protože potom budeme chtít zapojit MFVčko. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí, 20. června, téměř čtvrt na čtyři odpoledne, 15:10 a jdu vykraftit ten transformátor, jo. Hele, vzhledem tomu, že máme dost diamantů, tak bychom dneska určitě mohli už zapojit i to query jako, nebo miner, no, abych udělal to query. Že, LV transformer určitě, když to víte, jak se kraftí se takhle, ale mám ho teda vykraftit? No jasně. Tak mám ho. Tak já ještě udělám ty kabelity. Mimochodem, když napojíte na MFEčko nějaký přístroj, tak to bude bouchne, pokud to je nějaký tenhle, uklízej to. Tak já ti ho dám, ten transformátor a... Jsi hodnej. Já potřebuju kabely, minimálně tinovej, uděláme ho radši dvojtej, ať jakože dvojtě přegumované, ať to... Tak můžeš tak dát nějaký tin do maceratoru? No, můžeme tady nějaký, my tady o tom tinu máme celkem hodně, ale tak... Právě, udělám... železo. Já udělám ten kabel. To by tam asi dělá to železo. Co tam dal stát? 40 už je pryč a máme jenom 4 iron dusty. Já ho vybral. Aha, tady je, pojď si jasně. Okay. Já nevím, jak se kraftí, já jsem taky špatnej. Počkej tak. Počkej se já ukážu ještě tak do videa, jak se kraftí ten tinový kabel. Tin. To je jaký? Tady to je, tyjo. Počkej. To nevidím. To je refinite iron, to není jasně. Totiž to jsou refinite iron kabely, ne? No jasně, aha, tak to nejsou ty nový, já si říkám. Já si říkám, že tady nic není. Ty, já jsem blbej, jak. Refinet. Já už ho mám, dobrý. No to jestli nevidím, refinet, iron dust. Mám 4x2 Ne, to se nemenuje, to se jmenuje 2x ins HV kabel, to jsou HV kabely, HV. Počkej, takže to je HV kabel, no? Mhm. Ale už to, já už... máš? Dvakrát? No, já jsem dělal dvakrát, tak to je radši bezpečnější, sice by to mělo fungovat. A isolated, a ten se dělá takhle, jasně. Hej, tak kámo, teď je osudová chvíle. Počkej. Takže, počkej, musím připojit ten transformer tak, aby ty tři tečky byly takhle k tomu kabelu, takže... Počkej, já to využiju jak to, já to připojím takhle. Teď víš, že ty tři tečky dolů, to je špatně, samozřejmě. A teď, když na to kliknu... Tak se zničí. Tak se mi rozbije šroubovák a... Já jsem měl kliknout se shiftem. Takže nový šroubovák. Já jsem to věděla, jsem si to teda myslela, ale já si tím, že jsem to nic, no to je jedno. Potřebuji nový, máš nějaký bronz? Nemám, ale nějaký, myslím, že se. Čtyři, to nebude stačit, že? A nejenom udělám nějaký bronz, ale si můžeme ještě tak udělat už nějaký brnění. Tak můžem. Takže dej tin orečka, musíš dát před to a kopr orečka. Orečka, tak já tam dám stack a jaký? Kopr? A kopr, ještě potřebujeme. Jasně, kopr a tin, se bronz. Kopr a tin dusty. Potřebujeme o hodně víc kopr dustu, jo, než tin. Do... Tin trošku. Počkej, tady už to tinu potřebujeme trošku. Tak okay, takže okej, okay, tak zatím... A macerátoru to mám dát, ne? Jasně. Chtělo by to víc macerátoru.
No, nebo ten... Stejně teďka není energie, takže to je jedno. No počkej, já to tam připoj, no. Tak to připoj normálně kablem, ať to jde... No ne, ne, počkej, blbost, blbost. Já stejně nemám kabel, takže... Tak tam dám ten generátor, zatím to tam napojíme. No nenapojíme, protože já ten generátor nemůžu vykopat. Tak já už vím, jak to udělám. Musím to teďka napojit, ale dobře, takže když to napojím, jasně. Teď... Tak. Dobrý, já, dobře, dobře, napojil jsem to dobře. Jo. By to mělo být v takhle a... Potom to necháme. Takhle, dobrý, už, to má, už by tam něco málo energie by mělo. Ne, já to udělal špatně. Aha, my tady máme stak cihliček. Ale my nepotřebujeme cihličky, my potřebujeme ten dust. A tak to potom. Dobrý, aspoň, že tyjo, teďka to funguje. Headbox se plní. No počkej, ne, nejdřív na to ještě to odpojíme, protože to ani to již nedělá vůbec. To nebude dělat vůbec, ale hej, ten iron dám zatím pryč, ať to nespotřebává tolik elektřiny. OK. Tak trošku elektřiny nabijeme. Já tam dám jedno uhlí do toho, no, dvě uhlí do toho generátoru, takhle ať aspoň to trošku. Tam je 700, 800, je to teďka. No, už to napojím, tak dobrý. Okay. Krásně, to potřebujeme. No teďka musíme teda počkat, no. Protože jsem blbej a rozbil jsem si v ranč. Nebo počkej, možná ani nemusím čekat, nebo musím. Hej, já myslím, že možná ani ne, jenže nemám, nevím, jestli to... No, já vím, hej kamo, já možná vím, jak to udělat. Nevím, jak to udělat. Já ti sklidím obilí. Tak, a teďka to musím napojit hlavně dobře. Počkej, a teďka bych... No já to stejně potřebuji ten wrench. No tak alespoň si to zatím takhle připravím, víš co? Jasně. Tak, no takhle, no naskočím. Dobrý, dobře já, že by? Bych to měl dobře. No, dobře. A teď jenom místo toho bedboxu bychom potřebovali MFOEčko, no ale jenže bohužel já nemám ten žroubovák, takže... Takže tak. Tak to je zatím trošku něco tam, ať se tam pořádně... Hej, dej tam ten tin, prosím, na chvilku. Počkej, jak já tam, tak ty cihličky rovnou dám do maceratoru, ať nemusíme předělávat tohlečko ještě. Dobrá, že orečko je lepší. Protože jedné cihličky máš jenom jeden a tam to jsou do toho dva, plus to, proč bys to dělal? Tak já už tam nesu taktičky. Macerátor. Já už tady se stejně ještě neudělala tam měď. To je jedno, je tak tohle, tak to hoď to tam. Já toho kopru trošku mám, no já potřebuji aspoň maličko. Hele, čekaj, udělám crafting table, já bych chtěl, jo, už vím, co bych se chtěl udělat. Co? Úplně božský crafting table. Ježky, jak se to jmenuje? Já myslím, že ani nekraftí z crafting table, tak nevím, proč jsem ho dělal, ten crafting table. Jsem udělal 4 crafting table, já jsem si uvědomil, že to z crafting... Ne, dělal jsem crafting table, dobrý, dělal jsem z crafting table. Měl blbosti, takže. Rozpadá se to. Počkej na chvilku, prosím tě. Jsem zpátky. 4 bronzy budou zatím stačit. Jo? To je dobře. Je, ne, bronz. Tak. Dobrý, krása. A ty zase nechceme tin, ty tam jenom zase kopr. Počkej, já nejdáš, je to pec. Potřebuji ten klíč. Dobrý 2000. Tak, ještě tisíc. Jeden kopr potřebuji. Goro? No. Jsi tu? Jo, jsem. Váno chvilka tady. Goro tady evidentně není. Ok, mám klíč. Říkám, tady jsem. Takže můžu pomalinku vymontovat bedbox. Mhm. Se přesně nedělal tohle, ale to nevadí, takže. Teďka bude chvilka naděje, buď nám všechno bouchne, nebo... Ty to nechci, aby to bouchlo hlavně. Bum, vymontuju bedbox, tak. První věc hotová, a teďka. Bum. Musím namontovat, tak. Ou. Ježišmarja! Co se stalo? To bouchlo, ne? No to všechno bouchlo. Oh my god. Tak a můžeme začít stavit? Já zapomněl, že tam musím na ty kabely tady tyhle, o můj bože. To nedal ty nový kabely, ne? No tak to je krásný. To je krásný. To je fakt krásný tohle. A co všechno zábouchlo? No jo, ale počkej. Ježíši Marie, já jsem tak blbej. Co? Já jsem tak hrozně blbej. Ok, tak odmontuju MFEčko. To musí být naopak. To MFEčko musí být takhle. Máš teďka volno v peci? Takhle přesně ne. Takhle ne. MFEčko musí být takhle. Tohle musím dát... T-
tam musí být tenhle kabel, dobrý, tohle, tam musí být tenhle kabel, to víme, to víme, to víme, to v pohodě. Okej, okej, okej. Tak, máš teď kabel, máš peci? Když by to fungovalo, no. Aha, máš volno v peci, tak... Nevadí, když tam dá přepalovat staknícku. Zatím ahoj. Ježišmarja, jsem si zapomněl zapnout mikrofon. No, jsem to... Ježišmarja, kámo. Já jsem to zapojil naopak, takže mě nám buchl macerátor. Já jsem to slyšel, já jsem tady už nějakou chvíli, já jsem si zapomněl zapnout mikrofon celý. A nefunguje to. To musí tam být elektřina. Když to fungovat bude, já nemám kabely. Já prostě udělám copper kabely. Já udělám copper kabely. Hele, vykraftíš macerátor. Macerátor, no, můžu, bez vám. Počkej, nevyspíme se, jeď má zase. A těch jsem zase něco nepřijde. Já potřebuju tyjo, ten copper, takže počkej, tak já dám. Já dám. Já jsem si zapomněl, že ti zapnul mikrofon, já už jsem tady nějakou bouchu. Už jsi to bouchlo. Počkej, jak se pojď vyspat, ne? Tak jako vydrž. A jak rád by mě tady přišel? Ano, tady ještě. Copper 21. Jakože opalený, jo? Jo, jsi v té aloe furnace. Tak dej mi je, počkej, dej mi je. Tady máš za sebou. Jo, dík. Počkej, já se dám, jak se kraftí ten macerátor, už jsem se zase zapomněl. Mace. Nikam fakt sorry, tyjo. Já jsem normálně instalatér největšího levelu. Počkej, takže já potřebuji 3 refined irony. Který samozřejmě nemáme, takže... aloe furnace a... To zapojím takhle, to není vidět, tak to... A to je hezký, sice vím, že... asi být hezký nemusí, ale... No hurá, už to funguje! Paráda, potom potřebuju... dva cobblestony. Nevím, proč vůbec potřebujeme ty, jo. Pojď se vyspat, ať uděláme to, ať uděláme... ať nám funguje to... v solar. Panel. A těch panelů udělám víc. Počka. Počkej, potřebuju tohle. Ej kámo, my nemáme žádný flinty, já potřebuji 3 flinty a máme jeden. Já mám jeden. Tak už ho prostě hodíš? A tady ještě, tak já ho jdu rozkopat. Nemáš, ale... Okay. Taky mám ještě štěrk, počkej. Dobře, já mám 15, takže... Hele, mám flint. Dobré. Ty hodíš? Tak. Okay. Krása. A jdu craftit, takže... Serátor... Ne, počkej, ještě potřebuji vlastně machine block, protože jsem si tady dal přepalovat. Šest. Ne, tam ty, ty solar panely je hrozně pomalej, jo. Jo, ale já potřebuji vlastně to, že sklo, generátor. Generátor vymontuju. Ne, ale potřebuji hodně generátorů, že? Bože. Ok, vezmu si všechno, co potřebuju na to. Takže už kraftíte macerátor. Nekraftím macerátor, protože nemám zase machine block. Ježišmarja, proč já není vždycky zapomenu. Udělaný machine block, fakt. Počkej. Já jsem měl 8 refined ironů a... Mě dva zmizly. Co to jsou? Co to byl za bug? Jenom má jaka zmizely 2 refined irony. Co? Ani nevím jak. Počkej, machine block mám. Kámo, mám 8 iron pecí, jo? Jo? A teďka potřebuju, aby jsem udělal generátor, tak potřebuju... To ne, kámo, tak to bude crafting jak blázen. Co? Potřebuji baterek jak. Potřebuješ na to bronzy? Mám totiž 2. Ne, mám třeba cín. Tak mám macerátor. Headstone a kabely, to mám tak... Chcete macerátor? Co? Macerátor, že mám tak tě hodím, jo? No ne, dobře, že tam napojit. Tak jak tam byl, tak jo. Je to. Ok, udělám 8 baterek. Madara. Teďka potřebuju... Refined iron. Máš nějaký refined iron? Ne, já jsem... Ale počkej, teď se přepaluje tady další 9 peci. Dobrý, to se hodí. Počkej, teď jsem ten bronz. Co budu potřebovat víc, ale to se hodí. Jo, počkej, tak já se postavím k peci a budu vybírat. Kolik potřebuješ? Hodně. Já chci než takovým ještě ten bronz, co tady máš. Potřebuju ještě 5x3. 15. 15. Okay. Každopádně potřebuju ještě, ježiš, to potřebuju ještě tolik. Mám 3, když tak. Tolik potřebuju, já potřebuju kabelu jak blázen, máš nějakou gumu? Gumu nemám. Musím pro gumu. Má 4 refined irony, takže je to docela pomalu. Mě se tak hrozně nechce pro gumu. Počkej, jak já tam skočím, je to kohoutky, tady jsem někde viděl. Hele, tady mám ještě další kabely, ale i tak potřebuju gumu ještě. Tak já mám 2 kohoutky, tak jdu pro gumu, tak počkej. To potřebuju tolik obvodů, už kolik potřebuju třeba gumy.
kolik. Na druhé straně je bažina. Jo, a jo, už to vidím na mapě. Vlastně byly ty tři, co jsme včera říkali, tak skočím nejdřív tam. Kámo, si nedovedeš představit, co, kolik toho teďka potřebuju, kolik toho mám u sebe. A ty to vlastně kraftíš? No to solární panely. Že by dvě gumy. Nevím, proč jsem to dal znovu achievement. Tady je další. Ještě někde. Ne? Udělám jenom jeden, že? To je škoda. Jeden stačí jen tak. Každý solární panel to přinese další EUčko. No potřebuji kabely. Ale ne, jeden obvod, ne, ne solární panel. Ječkej, tak já potřebuji tu gumu, no. Už mám tři, takže počkej, až tady běžím. Tři potřebuju přesně na aspoň jeden sensorální panel. No. Tak počkej, já ti ty tři přinesu. Já ty tři přines rovnou, protože to se bude. Tady je mnohem víc. Tady zaplíka, to je taky tady. Já mám ty. Počkej, tak. Kopr mám ty, nemám. Ty se běžím k domečku. Tak já už běžím za tebou. Seš. Hoď mi to. Mám teda šest. Jsi hodně. Vlastně to ještě musím přepálet. Tak to už je rychlovka. No to zase jo, ale i tak to zabere nějakou dobu. Ještě to kupuje jak. Není co má? Není. Není. Ok, zatím tady položím tu double chestu, něco tady vyhodím. Co z těch bažin? Mám s sebou dva kohoutky, tak snad je využiju. Ještě to dělá tak pomalu ten jeden solární panel. Ok, jak k němu ten jeden, a ten jeden generátor. Vlastně my tady ještě nemáme ten generátor, ok, tak já tam zbohodím nějaký uhlí. Co to dělá rychlejš. Ok. Jo, protože ten generátor vlastně nebude fungovat, že? Protože to mám připojený vlastně jinak teďka, jak máme to MFEčko. A tak počkat, tak já si vezmu uhlí. Teďka... Jo, proč jsme vlastně všechny ty stromy káceli? Nebo to můžu udělat ještě jinak, já to takhle připojím, když už mám tady tohle, tak proč ne? Takhle propojí navzájem, to je pěkně k ničemu. A když k tomu připojím, jo to nebude vadit, ne? Jo to ne, ne já nevím. Nemělo by. Nevím, jestli ti chce znova riskovat. Čekej. Ježišmarja, to je tak k ničemu. To by nám bouchlo jenom MFEčko. Který jsem minule tak pracně vykraftil. Co? Ty? Já jsem to nakraftil. Dobrý, nebouchlo. Jo, nebouchlo, je všechno v pohodě. Nemůžeš plnohodnotně věřit. Mně nikdy nic nebouchlo. No. Rozhodně ne dneska. A nikdy jindy. Takže počkej, takže jeden tenhle. Jo, potřebuji ještě sklo, milej, zlatej. Počkej. Tak to bude, počkej, tak já potřebuji skla. Písek. Já jsem dal přepávat do pece, myslím něco. Tak třebu, elektrický pece jsem dával tak. No, já jsem to pak vyhodil, protože jsem potřeboval tam dát něco jinýho. Tak se tam však dej zpátky. Ček jo. Znáte, že jo, jak si myslím, že tady nejsním, že já jsem měl jenom vypnutý mikrofon. Tak jsem mezi tím zátěžil. Co je prďo? Písek! Třeba minimálně tři skla teďka. Já to MFEčko plní celkem dobře. No. Tak, budu mít konečně další solární panel. Možná. Jestli zase něco nebouchne. Kolik mám? Mám ještě dalších 10 gumy potom. Zimní biom. A další džungle. I kámo, my potřebujeme 100x víc než jenom 10 gumy. Tady bychom tady všechny tenkrát ty stromy nevykáceli, tak by teďka nemuseli tam po celých bažinách, jak vůbec. No to je pravda. My jsme to vlastně někdy nakáceli ty stromy. No protože si uděláme jeden stroj, tak můžeme udělat i z toho, že jo? A i z... Džungli už asi nedostal, co? No ne. Škoda, že já jsem totiž na konci bažin. No no i tak já můžu... Nebo do... Jako počkej, já mám nějaký nápad. K mně se vrať. Počkej, jak? Tady mám ještě poslední strom, tak se počkej. A místo maceratoru udělej extraktor. Extraktor. To zase musí spavnovat, co to už je. A to je jednoduchý celkem. Tak počkej, jak? Tady už nic není, tamhle je zimní bájl, tamhle je...
Ježmarja, počkej, jak já se teleportnu. Počkej, to je takhle, dobré, počkej, mi chvíli drž, no až se neportuji. Ještě mám, můžeš. Nebude to sice úplně asi nejlepší, ale tak. Ježmarja, to je docela čertu. To je zapomněná lebítko, no, jsem tu. Dobrý. Kde jsem? Tu jsem. Chceš dát tu gumu? Počkej, jsi udělal dveře, jo. Počkej, už to funguje, já to nepoznám, jestli to funguje, ale mělo by to fungovat, ale už to asi vědeně to funguje. Dáš? Udělej ten extraktor. Jo, tak počkej, tak. Chceš dáš tak nějakou gumu, nebo si na tím můžu nechat? Můžeš si ju, no... No dej mi ju. Nebo nějakou, nebo udělej hlavně ten extraktor, víš co, ne, hlavně udělej ten extraktor. Dobře, tak. Já zatím udělám ten lepší crafting table. Extraktor. Respektive project table. Extraktor. Ježiš, já to spotřebuji kohoutky, další meší bloka. Ne. Už mám takový toho potřebuji, tady kabelu snad tady máme. Počkej, už máme kabelu. A já mám kohoutek, dobrý. Tak udělej kabely, že jo, dáš tři vedle sebe, dáš tři kopry vedle sebe a... Já, počkej, jak tady, že musím najít, protože tady by jsme nějaký ještě byli. Ale. Refine Tyron už má, dobré. Ty si tady rukou, ne? Co? Čestku můžu ti tady rukou a vypadne mi, ne? Záleží která. Jo, dobrý, dobrý, pojď. Tak jasně. Ale by mělo vypadnout. Jsou ty kabely tady po 15 kabelů? Takže, tady crafting table, tady čestka. Tady dřevo. Já nemám 4 dřeva, hejka, hoď pode mě 4 dřeva opracovaný, prosím. Počkej. Já už tady mám připravený. 4, jo? Mhm. Tak, hop, kde jsi? Jo, dole? Mhm. Už jsem na žebříku. Máš je? Mám je. Máme project table a pojď se podívat, ti ukážu, jak je to skvělá věc. Že tam vidíš to, co ten druhý kraftí, ne? Nebo to je až ten další? To taky, ale o to ani nejde moc, ale dívej se. Mě super to, že ještě třeba dáš semka iron. A když třeba takhle uděláš jakoby pec, řekněme, jo? No. A pak bys ho vytvořil, tak ti to ubere z toho dolního řádku, můžeš tohle dát víc. Tak to můžeš takhle dát suroviny a pak to můžeš craftit prostě. Aha. A hlavně, když z toho vyjde, tak ti to z toho nevypadnou ty itemy. Mhm. Tak, počkej, já se teďka zdržím ten extraktor, potřebuji kabely. Jo, počkej. Potřebuji gumu. Já se tam do toho mám kopr, já dám si to... macerátor. Jo, aha, tady. Pardon. Já potřebuji tam tu dát tu gumu, že jo? Aha, tak tam dej. Už do maceratoru, se nedá guma. Tak kam se dává? Do pece. Krása. A tak okej, no. Takže potřebuji ty gumy, sakra. Tak. Já taky budu potřebovat hodně ká. Potřebuju 6. Na 6 kabelů. A těch kabelů potřebuju... Takže ty děláš extraktor, ne? Jo, o to se právě pokouším. Potřebuji 6 kabelů, či potřebuju 6 gumy. Ale mám ti udělat takový, já ti ty kabely však udělám, jenom mi dej tu gumu, těch 6 gumy. Ale je teďka v tom peci, takže... Jo, už to teda všechno, co jsem měl. Už mám 4. Ještě 2 a udělám ti to. A víš co, když co tím udělej? Běž nahoru a dones ten rubberwood. Rubberwood dones. Opracovaný nebo neopracovaný? No neopracovaný. OK. A kolik? Máme 3 stacky. Všechno. Ty už mám těch 6. Už mám těch 6. Hej, já udělám ten obvod, jo? OK. Jestli to teda nebude vadit. Já budu jenom rád. Já se zatím budu dělat ještě kohoutky. Tak redstone, takhle. Jo, udělej kohoutky a máš to. Tak, dobrý. Máš ty váš machine block, nebo ho mám udělat? Já si ho udělám na to, už ho mám, takže... Už ho mám. Máš machine block? Jo. Tak. Takže potřebuji jenom ty kohoutky a můžu to udělat. Už to máš připravený, jenom kolem toho dáš ty kohoutky a měl bys to mít. Jasně. Teda nevím, jestli to musím přehodit naopak, se podívám ještě z chvilku teda. Já vždycky zapomenu ten tvar těch koutků. Jsem s tím proved? Ne. Dobrý, nic neproved, nic jsem s tím neproved. Takhle, máš to, jen tam naš ty koutky a máš to přejmě kraftěný. Tak, mám 5 další gumy, potřebuju teda 6, aby jsem udělal aspoň jeden ten auto. Mám koutky, takže jdu za tebou dolů. Máš tu gumu? Teda to dřevo. Mám ne, opracu. Mám koutky, tak. Počkej, tak. Dej tam ty koutky a vykrafti to. Okej, okay, tak. Jsi ti to dřevo dal už? Já jsem ti to rubber dřevo už dával. Jezus. Tak, mám extraktor. Tak a plácni ho třeba semka. Počkej, jeden kabel?
Není, já ho vytvořím, počkej. Já mám tam kabel. Proč nemůžu kliknout do bedboxu? No to není bedbox. Tady to. To je Transformer. A jo. No, oni vypadají stejně. No, oni mají okat jiný tuplíky trošku, jinak jsou úplně stejný. A tuplíky, jak tady kouká nějaký pojebaný tuplíky. Ježišmarja! No dobrý, můžeš to položit. OK, takže jeden extraktor. Tak a já ti ukážu, co to dělá krásno. Je to teda pomalý jako pice, ale... Uděláme updatey po tom mikrofonu. Jo, overclocky. Je to pomalý jako prase. A jo, aspoň. Jo, mám brest, no jo, vrajničem naštěstí. A někdo mi volá, počkej. A dej tam ten rubber, tak. Jo, však, už tam mám. Takže, máme natočené 24 minut. Takže, už tady máme nějaký první přístroj, co ten generátor. A my uhlí. Ale generátor už nepotřebujeme. Nebo... Takže se tím spal, aby nám tyhle ty panely fungovaly, kolik jich tady je. Dva krásné panely. Tady to vždycky ještě ten generátor pryč dávat nebudu, jakož se teďka bude hodit, kolik tady toho je. Jsem zpět. OK. A... No to Ečko se dobíjí, generátor jede. Jo, to... už nám to udělalo dvě gumy, to je tak super. No, úplně nádherný. Běž pro tu gumu ještě, prosím. Jenom, tak se pojďme zpát, tam nepůjdu mezi creepery. Teda jestli vůbec ještě kam, protože já už teďka ten žádný stromy neviděl. A ty, co jsem viděl, tak jsem už vytěžil. Tak zasadíme. Tak, pojď spát. Ale dáme na to rovnou bombíly, nebo ne? Co uděláme farmu, uděláme farmu. Já mám bombíly. Aha, tak já vezmu saplingy, jestli je najdu. Bo. Tady jsou, 30. Mám jich 30. Tak. Je, Enderman. Za něj. Já nemám zbraň, ale zab ho. Já umřu. Šmejdně jednou hit na mě ubere 40 díčka, od kdy. V té době co nemáš prostředek armoru. No i tak, ty krás. Tam to, to vyber. Pavouk. Sice mi rovnou vemenej, ale já ho umlátím baterkou. A já rukou. Baterka mu ukáže, co pro to. Tam je ten Enderman. A krade trávu. Hmm. A nejdu na něj, protože by mě ještě zabil. Vůbec. Další Enderman. To je jenom ten samý, on se portoval. Já koukám. A tady jsou kosti, jak ještě tak vem. Mhm, čekej, co uděláme? Tady je kost, tak. Ale i šíp. Dej mi ty saplingy. Čekej. Takže... Hážu saplingy. A tady ti rovnou hodím i tu kost. Je, já jsem si je vzal. I tu, ne, tu kost mám. Tak. A mám to dělat třeba takhle, op, takhle? Nebo blíž k sobě třeba takhle? Ne, dál spíš ne, to vyroste zase. Stromy potřebují prostor. Raz, dva, tři, čtyři. Bacha, creeper. Tak ho vlastně za takový nebouchl. Snažím se. Dva hity, pojď poslední. Mrtvej. Dodělám hlínu. Já zatím budu hlídat před creeperama. Mhm. Já aspoň díky bohu za tu použím, mám aspoň nějaký písek. Zombík, což je někde zombíka, ale nevidím. Hele, já už teda vybou miluju, jo, takže jeden strom, druhý strom, třetí. Je tak super ještě, jak ta stará verze, stačí jeden bou mil. Přesně. To mi chybí. Ježišmarja, jsem omlom klikla trávu. No, to takhle spoubou semínka. Ty krásno, tak. Celý strom má ani jedno ložisko. Hop, takhle. Zvláštní. Je tam jedno ložisko, ty slepou ne. Kde? No už jsem to, podívej se. Schválně. Dáme. Ty jsi to neměl vytěžený, ty jsi tam nechal trávu. Trávu? Trávu? Na škole trávu? Tak to jsem ještě neslyšel. Já jo, řekl jsem to já. Já jsem to nikde ještě neslyšel. Já mám se zjistit někam bude, tyho zakumá. Tak to tady hledej po svém světě. Víš co udělám? Ne. Udělám skitr. To je co? Ale evidentně se to jmenuje jinak. I cycle. Možná cycle je přesně na to, to není na stromy, ne? No vyzkoušíme to. Na stromy je spousta věcí.
No to je jako, že to bys měl hrábnout, aby to měla opadat hodně ta listí. Já? Kdyby se to... To hrábě? Jedna na li... ne na listí. Jo, listí, ale jako na stromě. Jasně. Počkej, tak já potřebuju... jednu tyčku. Tak a došel mě kohoutek, ale mám 12 gumy další. To je dobrý. Já potřebuji tyčku a potřebuji emeraldy. Emeraldy jsou v čestce, to jsem, že jsem nějaký včera natěžil a tyčky tam taky někde měly být dvě. Už to mám hotový. Jo. Teď bude osudová chvíle, jestli to funguje i na stromy. No určitě to funguje na trávu. Tak počkej, tak já tu kumu dám do... Prosím, funguj, prosím, funguj, prosím, funguj, prosím, funguj. Ale 12 gumy už tady máme, hezky. V extraktoru. Prosím, pojď, prosím, pojď. Ne, to je jenom na trávu. No dívej se, tím máme kopnu miliardy trávy kolem, ale... Počkej, já se upodívám. No neští na listy, teď v novější verzi je to na listy. Dívej se. Podívej se, co to dělá, dívej se, jo? A up. A 4 na jsem to smáhl. To by mělo dělat tady s listím, jenže... Máš ještě nějaký bone meal? Jo. Tak já mám 4 saplinky, tak. Máš nějaký jídlo? Jeden steak. Chceš ho? Chci ho, nemůžu běhat. Dej. Počkej, já mám 4 saplinky, tak čup. Já mám taky miliardy saplinků. Ne, ne, ale to systematicky. Ne, žádný nesystematicky. Já systematicky. A já prosím tě, ježišmarja, fuj tu, ale... Já tady skáču a věc před nohama objeví strom, no tak. To se mi běžně stává. No tak poslední šup. Tak, já myslím, že tady jdu jenom trošku na random, no dobře, no. Žádný nesystematicky, systematicky hezky. Nic systematického nebude. Chodná, vyžínej tu trávu, sakra. Stromy taky nemůžou růst, ty sazenice nemůžou přežít, když tady je kolem nich buřeň. Prosím tě. Ale tomuhle zrovna rozumím, jo? Podívej se na to, jak jsem tady krásně udělal miliardy stromečků. Ale komu se těží sám. Tak. Počkej, flaxseed. Má flaxseed, tak to zkusit zasadit, chválně z toho vyroste. To jsem ještě nikdy neskoušel. Tak, okej, mám, hele. Máme to zasazený. Teď to, víš co, tak potřebujeme o nějakou tu trávu dát pryč. To tu nůžky, no. Čas? Nejvo to jde normálně zasadit. Tak jo. Pustí, to se zase co z toho vyroste. Z toho roste úplná prd... No, to je jedno. A tak uvidíme. Nechám tě překvapit. Okay. Tak já nevím, tak... Ukončíme to. Brzo umřu na jídlo, máme natočit 31 minut, tak bych to radši ukončil, ne? Jestli by to teda natočilo, protože se mi zdá, že no, omlám to natáčím přes OBS, že to je moc krásný, ale tak... Tak můžem? Hele, podívej se na mě, já jsem taky už Steve. Já tě vidím furt s tím bugnutým skinem. Já se vidím jako Steve'a, jeee! Yeah! No dobrý, no můžeme. Ale změnil bych radši, abych si viděl svůj starý skin. Můžeme? No, čekej. Co? Ukončí video. Tak jo, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte o ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. Dneska to bylo takových pár failů, tady ještě kým to bouchlo, viď? Mně nikdy nic nebouchlo. Tak keď se jim to natočený, to už jsem tady byl. Au. Jau. A já umřu ty kraso. Mám poslední stehínko a půl. Stehínko, a jo. Vem si steak. Au. Díky. No, tak my tady ukončíme, tak adios. Čus.